Takže čus lidi, zdraví vás Jachmum 55 a dnes budu, to je první díl ze hry Minecraft 1.5.2. Takže založíme si svoji novou postavu. Tak tady to asi odstraníme, protože chceme mít novou. Dáme si tam Jachmum 55. No, survival. Seed si dáme. Seed si dáme třeba like. A dáme si default normálně. OK, a create new world, takže jdeme si vytvořit teda tento nový svět. Čekáme, ještě furt čekáme. Tak, takže jsme se spawnili na takovém docela divném místě. Vlastně na louce, tamhle je vesnička. Takže... Lagy. Bude tím, že mám spuštěný asi dva. No jo. Trošku lagování, takže chvilku. Jsem zpět, vypnul jsem si tady pár věcí, ještě si dám zvuk trošku na potišej. Možná ještě potišej. Tak, na pětku. Dobrý, akorát. No, se to možná ještě trošku laguje, tak se bude chvilku strpení. Doufám, že se to rozběhne. Už mě to začíná docela pěkně štvát. Takže, tady máme naši vesničku. Inventář je prázdný. Tak, tady vykopeme mrkvičku. Mrkev. No jo, ale asi bychom ještě si měli natěžit trošku dříví. A hlavně mě se někde zabydlet tady. Ukrást jim nějaký ten hezký domeček. Trošku jako toho. Trošku vulgarismus. No. Nevím, jak se to vlastně jí, jo. Takže si najdeme nějaký hezký domeček. No, vlastně první díl bude takhle o tomhle. Jo. Tak. Natěžíme si. Tak. No. Obilíčko tady mají docela krásně, hezky, takhle. Já fakt nevím, jakože lesík, o čem komentovat. Takže tady říkám tyhle ty blbosti. Tady máme, tady bychom si mohli vzít torčky, ale to si ještě moc brát nemusíme. Nevím, jestli jsem teď měl novější verzi, myslím, že teď už je 1.6, nebo já už nevím fakt, jestli už vyšla nebo ne, takže, ale aktualizoval jsem si teď před hrou a je na 1.5. No, tady můžete vidět villagery. Co je? Nepronásledujeme. Který pak budeme vyvraždit. Jen tak, z hecu. Hezký, ale já to nechci vypadnit. Tak, takže mě budete dobře slyšet. Damn, man! Sakra, dobrý. Omlouvám se za tu moji trapnost, ale... Nic jinýho mě nenapadá, než mluvit různý věci. Jinak...
No jo. Pardon, že jsem teď byl docela ticho, teď byla taková minutka ticha, trapného ticha. Protože jsem se trošku zakoukal do hry. Začala se mi líbit. Poté strašně, já jsem to strašně dlouho nehrál, víte. Je právě asi 11. Před chvílí jsem se zbudil. A fakt jako říkám vám, já jsem se zbudil a vlastně nikdo tady doma nebyl, tak jsem prostě zapnul Minecraft a šel jsem točit. A hele, trubička. Hned takhle ze začátku. Shit. Sakra, jo. Si pletu. Céčko. S. Ečkem, protože na nějakých hrách je i Céčko jakože inventář, takže víte. Jinak ohledně natáčení, už nevím jak natáčím dlouho, ale už asi půjdeme natěšit, pak už tady to je to. Budeme pak už jen natěšit asi dřevo, že jo? A už asi bude možná konec let's playe. Možná ještě ne, protože sakra, nevím co teď říct, teď mi to vypadlo. Mi to vypadlo, sakra. Protože jo, se ještě budeme zabydlovat. No. Takže tohle prostě, tenhle díl bude o tom, jak se budeme zabydlovat a jak budeme prostě, prostě ty kruté začátky. Jo. Jo, teď jsem se docela z té lesničce ztratil, chtěl by to kreativ. Ale ještě potřebujeme jídlo, takže ten let's play se trošku prodlouží, hele. A možná v příštím díle bude už trošku jakože prostě jako třeba už první dolování, jako mám tady železný krumpáč, takže úplně v poho, super, jako jsem nečekal, jako že budu mít takhle hned od startu železný krumpáč. Jinak, pokud se vám tohle video bude líbit, určitě zanechte like a koment. A když tak mi napište, jestli mám pokračovat dál, či se mám na to vysrat. Či, pardon, za sprosté slovo, vykašlat. Takže trošku masíčka bychom měli. Ne. Ježíš Maria. Kde je ten dobrý dům? Tady ten má tu knihovnu? Nemá. Potřebuju krafťák. Krafťák, man. Co tady děláš? Vypadněte z mýho domu, vypadněte! Pryč. Nevím, co to z nich vůbec lítá. Zavřu si tady a jdu si vykraftit moji první věc. Ano, je to samozřejmě helma. Helmant. Ano, máme helmu a pod tím svoje super modré sluchátka. Vlny máme 3. Dřevo. Potřebujeme dřevo, aby jsme si udělali postel. Asi už se bude začíná stmívat. Těžíme dřevo. A jejda. Hlad máme, tak doma se napapáme. Teď si natěžíme dřevo. Nemám času dost. Vezmeme si třeba brambory. A mrkev. Najíme se.
Tak. Kde mám dům? Vezmeme si pec. Díky. Jsem mohl radši vykopat tu vrchní, co? Ale no a co? No a co? Nusnej. To já už jsem úplně zapomněl, kde bydlím. Doufám, že to není ten můj, a jestli mi do toho mýho vlezli nějaký cigoši. Bože. Kde mám ten dům? Mám ho někde tady. Já jsem všechno vyvraždil, takže oni se bojí. A začíná nějaká hudba. To asi taky stiším. Tak, no, nějak primitivně. Tak. Tak takhle na malinko. A sem si dáme pec. A do pece dříví. Tak, a upečeme. Upečeme si pár brambor. Třeba 4 brambory si upečem. Trošku přiložíme. Ah! Ježišmarja. Pardon za tenhle hnusný gejský výkřik. Teda... Výkřik! Bože, já už se také pletu. Doufám, že se na to nebude nikdo koukat. No, vlastně já chci, aby se na to někdo koukal. No jo, no a vidíte tady ty přeřeky, vítři, výkřik, sakra, víte, já jsem si toho docela jako želek, jako, jak se sem dostal, liď. Tak tady si to takhle snažíme, o, máme ho pečený. Tak. Jdeme spát. Hej, já nechci spát na zemi, hej. Book. Bookman. No jo, takže. Pojde, zombík. Zombos. Hell yeah. Tak jo. Asi... jsme udělali všechno, co potřebujeme pro náš první let's play, první díl. Takže díky, že jste slídli tohle video. Pokud se vám bude líbit, samozřejmě dejte liker a odběr. A když tak napište, jestli mám pokračovat, či ne. Prostě... díky za slednutí, takže čus lidi!